Jágr s Růžičkou ve dvojici, tak co vymyslí tahle dvojka? Jágr, Růžička, gól! Potřebujeme ještě jeden gól. Roman Hamrlík, Kotouč míří do sítě, je tam! Je to gól, 8-2. Reichl, Patera. Můžeme jít dopředu. Patera se vyhnul Žitníkovi. Stále Patera. Ještě Reichl, gól! Jágr, stále Jágr. Gól! Ručinský. Stále Martin Ručinský, gól! Teď Šlégr, gól! Gól! Tak Roberte. Gól! Gól! Vedeme 1-0. Je to tady! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji.